Hej ho lidi, vítám vás s dalším partu mého Let's Play na Halo Combat Evolved. Už někde mám jet. Samozřejmě jsem tu musel dojít a všechno vyčistit. A mezi tím jsem se jí podělal, kde je ten to lítací vozidlo Stinger Viper nebo něco takového. Tohle jak se jmenuje? Ghost, takže duch. A tohle je Banshee, ano. Něco mi to připomínalo. Mezerník, ne? Nebo jo, myší se to vlastně. Tak musíme nahoru. Takže nahoru. Jo, pěkně tam. Nevím, co bych k téhle hře říkal, pořád střílím a vlastně to je všechno, co dělám. No, jsme na nějakém tady tomhle, ale vůbec se o to nebudeme zajímat, protože ještě bych se tu zabil. Že už mám i teď málo životu. I teď mám strašně. Snad nebudeme tu. Teď vybuchují ty granaty po smrti, to bylo. Takže jdeme. Máme tohle, ano. Hučí počítač. Musím tu dát nohu, aby toho hučelo méně. A prout procházel mnou. 20 nepřátel zase. No. Dobře. A teď mi vyřadí štít, ale aspoň budou bojovat proti sobě, takže vlastně mě to nemůže ohrozit. Nebo může to ohrozit. Tak to nevím, jak dělám. Takže pokus číslo 2. Dobře, jdu hned. Sakra. Dobře, takže bude asi tak 20 pokusů, než dám, než se vrátím, protože já jsem pak dezorientovaný, kdo mám mít. Tak, a teď se vrátit. That did it. The pulse generator overloaded. No, one more to go. Go. Ne, co to? No, já je vyčistím všechny, protože jinak to nejde, jak si můžete všimnout. Takže si je pěkně vystřelíme. Pomůžeme laserakům, pokud nepůjdou po mně. Vememe kulomet. Máte brokovnici? Hej, vy jste zlatí, milí. OK. Dobře, ještě pár. Někdo? Ano. Ještě někdo? Dobře. Raketomet, no ten by mě úplně zrakfil. Dobře. Hej. Že už srandu, já mám malo životu. Se tu dostanu, no to bude super teda. Já to zkusím ještě jednou proběhnout. Hej, to by fakt failovací part tohleto. Protože jak tam vstoupím, tak jdou po mně automaticky. Musím je nějak obejít. Nebo fakt ne. Kdybych měl víc životu, tak bych se stihl vrátit, ale já mám pouze 3 čárky, takže je musím vystřílet, no. Nedá se svítit. Ty mi jako moc neubírají, ale jako to mám štít, že? Někdo za mnou? Někdo? Snad tu není ten raketomečík, protože ten mě fakt naštval. Ano, já jsem teď vystřílel ty, tak půjdou po mně všichni. No, pojďte si po mně všichni. Ne. No dobře, teď se aspoň můžu vybrat zbraň, to je jediná výhoda. Nabrat si štít, no vlastně štít mi bude teď k ničemu. Jdeme. No,
prosím. Jdeme, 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 no, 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 hej. Hej, jo, já jsem to dal. Bez ztráty jediné čárky. Spodní tunely, ano. Teď se musíme dostat k spodním tunelům. I've located the Pillar of Autumn. She put down 1200 kilometers upspin. Ale musím si vzít jiný benchy, protože ten je dosti poškozený. The systems on the Pillar of Autumn have failsafes even I can't override without authorization from the captain. We'll need to find him, or his neural implants, to start the fusion core detonation. One target remaining. Let's take care of the final pulse generator. Dobře, tak. Máme všechno vystřílené. To je jediná moje výhoda. Teď se musíme dostat dolů. Ano, dolů. Což je to... No, teď někdo po mně letí. That tunnel leads to the next section of canyon. The final pulse generator we need to destroy is through there. Jinak ještě bude asi... asi tři party let's play. Podle toho, jak budu umírat. Už teď... teď nemám lékárničky. Jinak, ten Inversion, tu hru, si nekoupím, protože odložili datum vydání na červenec pro konzole a později pro kompy, takže pro kompy to bude později. Z toho vyplývá, že to bude na kompy asi tak v srpnu. Takže si koupím Ghost Recon Future Soldier. Ne. No, dobře. No, nemůžu projet. Hej, si děláš srandu, ne? Jsem tu? Dobře. Čes Spec Ops bude přes tým, sice to je výhoda, ale nebude obsahovat jiné mody než single a multiak. Ghost Recon tam máte multiak, single, cop single a nějaký Guerrilla mod, to je něco jak Horda z Gears of War 3 a 2. I když jsem Hordu nikdy nehrál, tak tak píše. OK. Si děláte srandu, ne? OK, rozpadněte se mi před očima. Štvu na vás, na všechny. Na všechny, rozumíte? Dobře, tak to nebyl nejlepší napad na ně štvat. Stejně musím zabít. Protože než se otevřou ty dveře. Tak a máš to. Je tu? Jo. 100 nábojů. Tak už se těším Ghost Recon. Je tam i takový gunšmit, že si můžete upravit zbraň podle svých představ. Jde to i na internetu, normálně na stránkách hry si tam můžete přes internet vytvořit zbraň, jak ve hře. Ve free modu, že nemusíte se ani přihlašovat nic. A tak, no. No, kolik máme? 8 minut, zafailil jsem 4 minuty tam nahoře, že jak jsem to tam umíral často. A tu to teď bude těžké, tu budu failit ještě častěji, protože jsem měl předtím plno životu a tu prostě budou bojovat proti sobě. Jo, uprk pryč. Proti sobě, ti dva, jo, ty dvě strany. Ale nevýhoda je, že je jich tu strašně moc. Stejně ti zabijou ty, takže koveranty zabijou ti prostě. Mám malou naboju. A všichni jdou po mně, jo? Jak se přiblížím, tak všichni jdou po mně. A hlavně ti. A můj úkol je se dostat... No, teď asi umřu. Můj úkol je se dostat prostě k těm Stingrům, nebo prostě Benchy. Benchy se dostat. A všichni jdou po mně, což mě docela otravuje, jakoby teď. Že všichni střílí po mně. Jo, nebo k tomu se taky můžu dostat. Tak bylo to lehčí, než jsem si myslel. Ale fakt, předtím jsem to procházel dlouho, teď jsem to asi obcházel, no tak... jsem šel přímo. Předtím. No. Je vás tu dost, ale já chci lékárničku konečně po uherském roce, takže si vás tu pěkně zabiju.
Umřete už všichni. Ať to mám za sebou. No já si to vemu, protože já bych pak... Stejně oni mě nemůžou zabít, to by museli mít raketomet. Sniperka. Tak jako nejsem v tísni na bojové. Adios amigos. A kde se musím dostat? Tam nahoru? Hej, já jsem si trochu přehodnotil situaci. Mám poslední... Poslední health? Budu jsem se vrátit k lékarničkám. Ještě tu byla, že? Jasně. Budu muset jít pěšky. Tu na vás. Jo, tam je raketomečík. Jsem myslel, že tu projdu v pohodě, no jako... Asi ne. A nevím ani, jestli tu mám jít. No asi jo, když jich tu je tolik. Pak tam proletět. Už si moc nepamatuju, tady tahle mise je strašně... No jo, tu mám jít určitě. Jo, tu to bylo to místo, kde jsem nemohl projít. Teď po mně střelili ty kanony. Jak před... Jo, tu jsem to nemohl projít. Už si pamatuju, no. To je těžké. Tam je benší, tam musím. Mám plno životu, takže v pohodě. A pokud se mi to neuložilo, tak to zase tak není v pohodě. Musím... Tu se ani střílet jako vůbec. Nemáte šanci pak jako... Ty všechny vystřílet. Bojuji proti sobě, tak ať bojuji a zbytek nechat na něčem jiném. Jo, ano. Ano, je to doma. Je to doma, jsem v bezpečí ve vzduchu. Hej, kam, počkáte chvilku. Sorry, já jsem se úplně zděsil. Že nenahrávám z mikrofonu, prostě já jsem si teď říkal, ty, já jsem to nenastavil na mikrofon, no to si, to je v prdeli, jsem si řekl. Upřímně. No a tak z toho jsem se teď zděšil, no naštěstí jsem si to schodil na lištu a podíval se. A nakonec musím říci, že nahrávám i zvuk z mikrofonu přes mé zděšení. Štvu na vás. Jo, tak jsem se ještě nelekl, protože bych musel misi celou je to znovu, tu nejsou jakoby... Já jsem skončil v polovině mise a tohle mise je jedna z nejdelších. Štíty? To je novinka. OK. Ježiš. No a teď se objeví ještě další určitě, že? Co jiného by to bylo? A teď, kdo tu je? Final target neutralized. Jo. Let's get out of here. Finální target, super. Let's find a ride and get to the captain. No, that'll take too long. You have a better idea? There's a teleportation grid that runs throughout Halo. That's how the monitor moves about so quickly. I learned how to tap into the grid when I was in the control center. Unfortunately, each jump requires a rather consequential expenditure of energy. Something tells me I'm not gonna like this. But I'm pretty sure I can pull it from your suit without permanently damaging your shields. Needless to say, I think we should only try this once. Do it. Covenant network is absolute chaos. From what I've been able to piece together, their leadership ordered all ships to abandon Halo when they found the Flood, but they were too late. The Flood overwhelmed this cruiser and disabled it. The Covenant are terrified the Flood will repair the ship and use it to escape from Halo. They've sent in a strike team to neutralize the Flood and repair the ship for immediate departure. I've got a good lock on Captain Key's CNI transponder signal. He's alive, and the implants are intact! There's some interference from the cruiser's damaged reactor. I'll bring us in as close as I can. Oh, I see. The coordinate data needs to be...
Right. Sorry. Tak, mám pro všechny hejtry Halo dobrou zprávu. Tohle je předposlední mise. Takže nám fakt to moc nezbývá. Jsme opět tam. Captain? Captain? I've lost him. Jsme opět tam v té lodi. Covenantském. Pro někoho špatné, pro někoho dobré. Tyjo. Covenanti jsou napadení, jako fakt. Napadení úplně. Tyjo, jedna střela. Spíš jak včela. OK. On bych si spíš vzal tu brokádu. No, to jsou zase ti vybuší. Tu asi se nedostal. Nebo musím tu nějaký... detect down there are pools of coolant. We should continue our search somewhere else. No, tak tu asi nemám mít. Nebo jo. Tak... Nějak se k té lékárnice bych se musel dostat, že? Tam se nedostanu, to je marný. Jo, jsou tu nepřátelé, což je dobrá zpráva, protože tady mám jít. Threat level increasing. Hej, ne! Co to... Co tu? Jsem se nějak hodně ubral. Počkej, tu jsme byli. Že bych se měl... Ne, já se podívám ještě tady. Ne, fakt. Kde teda mám jít kamu, jako? Tu asi ne, to těžko. Kontrolní bod, no tak tu přeci jen mám jít... Tu asi těžko. Hej, kde mám jít? Jsem se ztratil. Tu nemám jít, tu určitě ne. Jak jsem to hrál poprvé, tak určitě ne. To se mi to uložilo, takže... Tu je určitě jako někde. Tu fakt, to bych si pamatoval, kdyby se to mělo jít. Oh my god, to bude na dlouho. Tak, jako kde je tady? Tady? Halo? Halo? To určitě ne. Proč by se mi to tam ale checkpointlo, že? To je nějaké čudné. Oh my god, nesnáším, když nevím, kde mám jít. A nebo není ve hře přístupná minimapa. Ale tu nemám jít ani, ne? To je nějaký... něco urvaného. Tam jsou nepřátelé. Nevím. That jump into the coolant is looking better all the time, chief. Skokem se dostanete pryč z lodí. Já mám skočit dolů. Aha. Jak mám vědět, že tam je voda dole, jako kamo? Jak mám vědět, že tu je voda? Jak mám vědět, že zrovna bych se tady dostal, jako... Já jsem si říkal, že jako něco venku jsem taky. Byl. Let's get out of here and find another way back aboard the ship. Já tu prostě prosprintím. Já tu prosprintím jak nikde. Najdu jiný vstup do lodi a tam to asi ukončím. No, také dva partíky ještě by mohly být. Musím dostat. Já to nevidím právě. Ale tu jsem přišel, že jo. Takže vlastně bych měl jít do té vody. A tady nahoru. Jo, přesně. Ježíš. Ještě mě zabijou.
We should head this way, towards the ship's gravity lift. Ano, jsem si to vědom. Jo, tam je 200 metrů ještě. Karnička. The crash did more damage than I suspected. Analyzing. Coolant leakage rate is significant. The ship's reactor should already have gone critical. Huntři, to se mi ani trochu nelíbí, proto s váma bojovat ani nebudu. Ne, prosím, nezabíjejte mě, co jsem vám udělal. Ano. Co, funguje to? Funguje, ale ta druhá zbraň. To nefunguje na ně? Jako já nechci zaměřovat, jako je to docela pak zbytečný. To jako, kde mám jít, to hodíš vždycky tak po 5 minutách, když nevím, nebo nějak tak po několika času, nějaké, po nějakém čase. Power source detected. Jo. There's the gravity lift. No co, jako mám jít tady, nebo co? That's our way back in. Udrž svoji pozici pod vítlem, dokud není. Ne, štvu na vás. Z vás vystřelím s tímhle. Ne, nemůžu. No, super. Tady je nejlepší zabít ty. Jo. OK. We should be able to get into the ship's control room from here. Takže to by bylo pro tento part vše a v příštím partu. Čau.